A když jsme u té olympiády, tak za jak dlouho tě uvidíme na olympiádě? Jo, to já fakt nevím. Tak nejbližší je za 3 roky, v Paříži. Mm-hmm. To ještě ne. To ještě ne. To je brzo, to je. O! No. No tak možná by to šlo. To necháme na vaně, jako. Necháme to na trenérovi. Ne, tak kdy ta olympiáda? Tak, ale takhle, aby se dostala na olympiádu, tak musíš plňovat nějaký kvalifikační časy. Závody, no, musím to jakoby těma závodama, kde mám nějaký jakoby prosplnění. Takže to je ještě čas. No, to si řekne za 3 roky. Za 3 roky tady. Za 3 roky nám napíšeš, tak, že splnila kvalifikační čas a pojede. Tak za 7 let. To už dáš, ne. Ti bude 23. A tak za 3 roky bude 19, to taky ne. No jasně, ale tak za 7 je to tutovka, jako. Tutovka. Ne, tak máš od nás nějaký cíl, jsme ti teďka dali. Jsme ti dostali potlat už. Ne, nech se vykolejit. Jenom za 7 let na olympiádě.